Příjemné nedělní poledne vám všem. Vítejte u sledování diskusního pořadu televize Nova 7, čili 7 dní. Tento pořad je o politicích a politice. Tento týden se ovšem událo něco, co politické diskuze, spory, hádky velice zrelativizovalo. Prostě tak dlouho jsme se všichni dohadovali, hašteřili o tom, kdo co řekl, zda to mohl říct, zda k tomu měl mandát, zda neměl použít jiné slovíčko, až musela zákonitě přijít lekce. Lekce od přírody, která nám připomenula, že na světě může jít ještě o něco jiného. Že může jít také o život. Nečekané a obrovské povodně, které naše země tento týden zažila, nás vystavily zkoušce. Zda jsme v ní obstáli nebo ne. To bude hlavní téma naší dnešní diskuze. Pozvali jsme do ní zástupce vlády i opozice, dva politiky, o nichž byla rozhodně tento týden řeč. Prvním je ministr financí, místopředseda ODS Ivan Pilip. Dobrý den. Dobrý den. Druhým je předseda zemědělského výboru poslanecké sněmovny Karel Machovec. Dobrý den. Dobrý den. Hovořit budeme i o dění v poslanecké sněmovně, které se tento týden týkalo především peněz, našich peněz. A možná bude docela zajímavé, jak tato diskuze ve světle toho nekonečného lidského neštěstí bude vyznívat. Takže pojďme na to. V řadě severomoravských obcí byl vyhlášen stav ohrožení a obyvatelé jsou evakuováni ze svých domovů. Záplavy, jaké místní občané nepamatují už desítky let, jsou podle hydrometeorologů největší přírodní katastrofou v tomto století. Přívaly vod během týdne zaplavily další obce na střední i jižní Moravě, povodně se rozšířily i do východních Čech a vyžádaly si podle předběžných informací několik desítek lidských obětí. Takže pánové, myslíte si, že státní orgány v té zkoušce obstály nebo ne? Pane ministře. Tak já si netroufám tohle hodnocení dávat a nevím, jestli v dohledné době bude možné tuhle otázku jednoznačně zodpovědět. To, co je ale, myslím si, dobrou zprávou, je, že se pokusili o maximum státní orgány a skoro bych tady potrhoval státní, protože tady se velmi často hovoří o tom v těch posledních dnech, jaké kroky přijala vláda, jaké kroky, jaké prostředky třeba uvolnila, co rozhodla. Ale já musím potvrdit nebo podtrhnout to, že řada těch kroků, které vláda potřebovala dělat, byly vázány na celkový širší souhlas a shodu v těch celkových orgánech státu, státních a ústavních institucí, parlamentu, senátu a tak dále. A že tento týden byl skutečně poznamenán tím, že docházelo k velmi rychlým dohodám, že i zástupci opozice v poslanecké sněmovně vycházeli velmi vstříc, že například Senát, kde bylo nutné, aby schválil jeden zákon o další možnosti financování těch škod, takže zasedal včera v 11, že se sešel velmi operativně během jednoho dne. A já bych byl velice rád, kdyby zaprvé, a to především, kdyby tato atmosféra, tyto kroky měly co největší efekt v těch postižených oblastech, aby vedly k co největšímu zmírnění těch následků škod, k záchranám nejen lidí, ale i těch toho poškození jejich majetku, ke kterému došlo a k jeho zmírnění v co nejbližších dnech či týdnech. A samozřejmě do jisté míry, aby i do těch měsíců příštích tato atmosféra alespoň částečně vydržela, protože odstraňování těch následků nebude otázkou dní ani týdnu. Dobře, ale kdyby se měl zeptat na ty, které byly v té první vlně, kteří měli jaksi se první starat o to, co jak pomoci těm lidem, a já nevím, armáda, určité záchranářské systémy, zda toto obstálo? Tak zaprvé platí, že to hodnocení je nesmírně složité, protože jde o situaci, která skutečně v historii nevídaná. Stoletá voda, bylo řečeno v tom úvodním příspěvku, ale tuto událost nepamatují žádné kroniky, to prostě je možná 500letá voda, možná 1000letá voda. A veškeré záchranné systémy byly připraveny na leccos, ale na toto stěží. I z tohohle pohledu je nutné ty kroky posuzovat. Přesto to, co se začalo dělat v těch oblastech a práce všech těch lidí, kteří se do toho zapojili, hasičů, armády, těch různých krizových štábů, okresních úřadů, myslím, že odváděli ti lidé maximum, že si skutečně zaslouží ocenění bez ohledu na to, jestli každý detail se povedlo zorganizovat. A já myslím, že i z hlediska některých institucí, jejichž
které třeba měly určité problémy, řekněme, s takovou důvěryhodností, tak že to hrálo svou roli. Já musím říct, že v tomto smyslu třeba akce armády, které v té oblasti podniká, jak se podílí na tom odstraňování následků škod, že ukazují třeba to, že ta úroveň schopnosti, akceschopnosti, možnosti nasazení, že na daleko lepší úrovni, než jsme si možná mnozí mysleli. Dobře, pane poslanče. Jenom několik poznámek k tomu, co říkal pan ministr. Já se domnívám, že tahle ta situace skutečně si zaslouží hlubší vyhodnocení, jak z hlediska toho, co proběhlo teď do této doby, tak především toho, co bude následovat, protože já si myslím, že zdaleka ještě není vše rozhodnuto, že o naší akceschopnosti, o schopnosti tohoto státu se s tím vypořádat, státních orgánů, politických orgánů, ústavních orgánů, rozhodne to příští období. To období, kdy budeme likvidovat následky těchto katastrof, a tam se podle mého názoru ukáže. Dobře, nicméně to, co se stalo doposud, jak se státní orgány Já se domnívám, že v této chvíli jsme zapomněli na všechny politické bitvy a na všechny politické hrátky, které nás dělily. Já si myslím, že tady jsme byli postaveni přírodou před velmi surový problém, který se musí řešit v konsenzu všech politických stran. Mě osobně obrovským způsobem překvapilo a víceméně i dojalo to ta solidarita lidí, obrovská prostě solidarita lidí, kteří prostě bez vyzvání, bez nějaké velké podpory prostě dávají to, co můžou a pomáhají tam, kde je potřeba. To je obrovský plus a já si myslím, že to ukazuje i na to a dává to příklad nám, politikům, aby jsme se velmi podobně chovali v příštích dnech, v příštích hodinách, v příštích měsících, protože od toho bude záviset, jak dlouho budeme překonávat katastrofy a její následky. Myslíte, že se spíše ukázalo to pozitivní, to znamená to, o čem teď, co vy jste teď zmínil, to znamená, politici spolupracují, lidé si pomáhají, najednou se ukazuje, že ta spolupráce i já nevím, vlády, opozice jde, nebo to negativní, mám na mysli určité projevy rabování, lichvářství v místech, kde prostě byl nedostatek potravin, se prodával chleba za 50 korun. Já si myslím, že to ukázalo převážné většině pozitivní stránky tohoto národa. Samozřejmě všude se najdou lidé, kteří takovéto situace chtějí zneužít. Já tady si myslím, že obrovská shoda jak mezi vládou, tak mezi ostatními politickými stranami v tom, aby se tyhle ty záležitosti, které se týkaly lichvy, rabování a dalších věcí, prostě velmi přísně potrestali a velmi přísně stíhali. Já jsem přivítal prohlášení pana ministerského předsedy o tom, jakým způsobem budou zataženi do tohoto problému formou veřejných prací, veřejné zakázky, nezaměstnaní. Já si myslím, že to je ten krok správným směrem. Ano, jestliže chci podporu v nezaměstnanosti, tak je to na něco, to musí být vázáno. Tady ta země v této chvíli, tato oblast potřebuje pomoc. A prostě ten, kdo ji odepře v této chvíli tu pomoc, tak by prostě měl být nějakým způsobem postižen. Já bych ještě navázal na ty dvě věci, o kterých jste hovořil, protože skutečně pochopte, že pro nás je velice těžké říci, hodnotit, jak obstáli či neobstáli orgány státu, zejména vlády, protože to hodnocení je nás samých a to nám asi nepřísluší. Ti lidé, kteří jsou tam v těch postižených oblastech, bezesporu obstávají, ti, kteří se na těch záchranných pracích podílí. To je nutné tady říci a je velmi ocenit. Ale vy jste tady zmínil dvě takové negativní věci v těch všech převažujících projevech lidské solidarity, které nastávaly. To znamená hrozba určitého rabování nebo krádeží v těch postižených oblastech a otázka možné lichvy či předražování. Já bych tady chtěl informovat o krocích, které v boji s těmito dvěma možnými jevy byly učiněny. Za prvé, tedy vláda odsouhlasila uvolnění až 5 000 vojáků do těch postižených oblastí právě proto, aby ve spolupráci s policií České republiky bylo možné zajistit bezpečnost těch oblastech, hlídání těch postižených oblastí dříve, než se tam obnoví normální život. Já jsem byl ještě v pátek večer na štábu v Neředíně, v Olomouci. Pan generál Loznica jako velitel těch armádních jednotek tam potvrzoval, že stahují i příslušníky brigády rychlého nasazení, aby posílila ty oblasti, ke kterých by mohlo docházet k těmto jevům. A je třeba říci, že i když už se některé potvrdily z těch zpráv ministerstva vnitra, vyplývá, že k několika takovým událostem došlo, tak zatím jde o jevy ojedinělé a dokázala si s nimi vesměs policie či armáda poradit. Nicméně, jak teď ta situace, jak bude opadávat to největší riziko, teď konec konců mohlo být riskantní vůbec do těch oblastí vjet i pro ohrožení vlastního života, tak samozřejmě nelze vyloučit, že když voda opadá, takže i krysy vylézají z děry, ty lidské, to
To je třeba nevylučovat, nechceme to nebezpečí přeceňovat, ale ty jednotky jsou připraveny, budou tam hlídat veškeré postižené oblasti. Pokud jde o to předražování, tak my jsme, tady je třeba říci, že v České republice existuje zákon o cenách, který dává různé možnosti, jak zasáhnout od cenového moratoria, což je určitý krajní případ, o kterém musí rozhodnout vláda a informovat o něm parlament, až po takové, řekněme, jemnější metody, jakým je třeba stanovení nějaké limitované ceny, které je v pravomoci ministra financí. Takže my jsme i potvrzovali jaksi veřejně to, že jsme připraveni tyto nástroje využít, pokud by se ukázalo, že je to nezbytné. Každopádně i po diskusi na vládě bylo s lidí ministerstva financí přes finanční úřady ve spolupráci s obchodní inspekcí vysláno v pátek ráno asi 100 lidí v těch jednotlivých postižených okresech, aby kontrolovala ty ceny s tím, že jsme okamžitě připraveni vyhlásit, řekněme, limitované ceny na některé druhy potravin. Nicméně musím říct, že to zjištění kontrolorů, ve čtvrtek vyrážely, které už v pátek ráno bylo k dispozici ty první zprávy, tak ukazovalo, že jde o ojedinělé případy, že jde velmi často, když už se objevily, že jde velmi často spíše o překupníky, kteří vůbec neobchodují, kteří někde nakoupili chleba a snažili se přijet do oblasti a tam ho předraženě prodávat. Čili bylo možné učinit některé kroky, tam je třeba možnost až do 1 000 000 korun pokuty a podobně. Takže tam se ta situace řešila zpravidla na místě. Nicméně stále jsme připraveni tyto nějaký zásah učinit, ale já jsem osobně přesvědčen, že nejlepším lékem proti tomu předražování je co nejrychleji obnovit zásobování, aby prostě byl dostatek všech věcí, protože to není celorepublikový problém, tam jde spíš o dopravu tam. A zároveň ovšem, protože si myslíme, že společensky je to velmi negativní, je v taky ministryně spravedlnosti dostala pokyn, vydává pokyn státním zástupcům, aby využívali paragrafu lichvy, který také existuje v našem trestním zákoně, čili aby v případě skutečného ověření této situace docházelo nejen k možným pokutám, ale i k trestnému činu. Možná ještě slovíčko závěrem, že skutečně ta pozitiva převažují. Máme spíše než zprávy o lichvě, máme zprávy o tom, že byly rozdávány za zlevněné ceny potraviny, že třeba obchodníci, kterým přestali jít prout, rozdali své mražené věci a i ke mně na ministerstvo financí chodí zprávy třeba velkých sítí obchodních domů, že pro ty postižené oblasti stanovují nižší ceny základních potravin pro nejbližší týdny. Já se domnívám, že já se nebudu už opakovat. Já si myslím, že i do živnostenského zákona se dá zasáhnout, dá se tímhletím způsobem odebrat oprávnění obchodování. Já si myslím, že prostě tyto postihy musí jít na konkrétní lidi, kteří zneužili této situace. To je zneužití situace. Pánové, do jaké míry to zkomplikovalo situaci to, že v naší republice není zákon o ohrožení státu, což je možná zvláštní věc. I k tomu možná bylo dobré, kdybyste se vyjádřili. A máte pocit, že to zkomplikovalo situaci, nebo ne? Proč to není? Je to chyba? Není? Já se domnívám, že to částečně tu situaci zkomplikovalo. Některé věci se musely velmi legislativně rychle ošetřovat pomocí nestandardních postupů, legislativní nouze a dalších záležitostí, ale na druhé straně se nedomnívám, že neexistence tohoto zákona nějakým významným způsobem zbrzdila ty současné děje, které se v těchto postižených oblastech dějou. Nicméně je to pro nás výzva do budoucnosti, aby jsme se tímto zákonem zabývali, aby jsme se zabývali i problémem integrovaného systému záchrany civilní obranou a dalšími prostě návaznými věcmi, které se ukážou. Protože se ukázalo, že to není úplně, že třeba ten záchranný systém není zcela dostatečný. Já si myslím, že tam nějaké problémy v koordinaci a nasazení těch jednotek byly. Oni se samozřejmě řešili průběžně velmi pružně, protože naši lidi jsou mistři improvizace, dokážou prostě tyhle ty záležitosti zvládnout. S komunistickým poslancem Heransdorfem, který říkal, že Češi to zvládnou, protože jsou mistři improvizace, nebo že se... Češi že jsou mistři improvizace, ale to, že to říká komunistický poslanec Ransdorf, není v této chvíli vůbec důležité. Dobře. To je obecné pravidlo o Češích. Pane ministře, proč není ten zákon a do jaké míry by, kdyby byl zákon o ohrožení státu, tak by ta situace se mohla třeba řešit rychleji, jednodušeji? Pane redaktore, v této zemi za ty poslední leta bylo nutné pozměnit 100 zákonů, některé z nich napsat úplně jinak. A tak, jak se doba vyvíjela, ta situace té země se nějak stabilizovala, tak
stávala se standardní demokratickou zemí, tak se ukazovalo, že ty zákony je třeba zpřesňovat, poopravovat. A to samozřejmě znamená, že taková celková změna právního řádu nechává někde pootevřená dvířka něčemu, co se ještě nedotáhlo. Ale mám pocit, že někdy máme trochu tendenci nedostatky vznikající normálním jednáním lidí, tak svádět na nedostatky zákonů. Já prostě mám pocit, že by asi bylo lepší, kdyby tady byl přesnější zákon. Nemáte pocit, ale že by to bylo, že by to nebylo třeba, věci se mohly udělat dřív, ale nemuselo se stát senát a tak dále. Ale depak, se setkávání senátu nemělo se záchranným systémem, ale vůbec nic společného. Senát se sešel proto, ať sešel se vlastně dvakrát, schvaloval tři zákony a byly to vesměs věci, které měly znamenat uvolnění finančních prostředků pro pomoc občanům a oblastem postiženým povodněmi. To nemá se záchranným způsobem systémem vůbec nic společného. To prostě vyplývá z toho, že ty škody, které v těch oblastech vznikají, jdou nad rámec veškerých volných disponibilních prostředků státu. A jedinou možností, která tady je, je řešit to vydávání zvláštních zákonů, protože ze zákona je teprve možné uvolňovat staré rezervy státu, či zaručovat se nově. Zpět tomu zákonu o ohrožení státu, čili máte pocit, že jeho neexistence nebyla důležitá? Pane doktore, musím říct, že v tuto chvíli myslíme na záchranu státu, nikoli na zákon o tomto. To je prostě krok pro další věci. Je to otázka příštího období po této katastrofě a jaksi překonání následků této katastrofy. Myslím si, že kdyby tady ten zákon na ohrožení státu byl, takže by stejně tu situaci nepomohl nějakým způsobem řešit. Ta situace se řídí jinými zákonitostmi, ta se řídí prostě tím, co tam nastává dennodenně, tou katastrofou, která tam nastává. Řečili jste shodnete v tom, že to není důležité, nebylo to důležité. Ne, já nevím o žádné zásadní situaci, kterou by bylo možné řešit jinak, kdyby byl býval byl zákon. Veškeré nasazení armády a všechno bylo možné i takhle. Ano. Dobře. Byla ta příprava vůbec dostatečná? Ukázalo se, že jsme na krizové situace dostatečně připraveni? Já bych znova opakoval jedno. Já bych jako velice přivítal, kdyby se dalo ještě říci, co ještě z těch dalších věcí pro ty příští chvíle je možné ze strany státu učinit, ale to, co bych chtěl zopakovat, je, že jde o situaci, na kterou nejen zákon, ale ani žádné krizové scénáře prostě nemohly být připraveny, protože nikdo nemohl odhadovat. Já řeknu příklad, já jsem ještě s panem ministrem průmyslu jsme se snažili alespoň v pátek večer alespoň trochu mapovat i tu situaci, pokud jde o průmysl, protože tam bude dlouhodobější v těch postižených oblastech, dlouhodobější otázka obnovy, připravuje se jakýsi materiál pro možnost obnovy průmyslu, pomoci těm podnikům postiženým, protože to bude dopad celkově na ekonomickou situaci země i zprostředkovaně. A tam například jeden z velkých podniků postižených nás informoval, že oni nebyli pojištěni na povodně, protože měli velmi kvalifikovaný znalecký posudek vodohospodářů, který říkal, v této oblasti žádné riziko z vody nehrozí podle všech historických zpráv propočtů, prostě není nutné pojišťovat. Čili to je jeden z příkladů, který ukazuje, že být připraven na krizové situace stát jistě musí, ale na tuto situaci být v detailu nikdo připraven nemohl. Tady prostě museli nastoupit vyloženě krizové štáby, krizové situace se řešit a v rámci těch možností já myslím, že se to prostě zvládá. Já myslím, že třeba myslel jsem to, že ku příkladu záchranáři si stěžovali, že neexistuje integrovaný záchranný systém, to znamená, že jednotlivé složky, zdravotníci, armáda, policie spolu nemohou komunikovat a tak dále, čili toto jsem měl spíše na mysli, pokud jde o tu přípravu. Já jsem i z návštěvy štábu z centrálního Olomouci měl pocit, že ta koordinace, která samozřejmě se musela nějak sehrávat, protože tam šlo i o přístupy k těm oblastem, o to, že to nasazení bylo ze dne na den, že se dokázala sladit a že ten boj s tou živelnou katastrofou, že prostě se daří v rámci možností, kterou ta situace dává. Pane poslanče? Já se domnívám, že z té situace, která nastala, je pro budoucno nutno vyvodit jakési závěry, jakési poučení, ale to není předmětem teď, této doby. V této době jde především o záchranu lidských životů, o záchranu majetku a minimalizaci škod. O tom, co jsme mohli udělat lépe, přemýšlejme, až tahle ta záležitost bude zažehnána.
Dobře, ale nicméně, jak si otázka, to, o čem jste mluvili, je otázka toho záchranného systému. To znamená, tam jde především o tu okamžitou záchranu lidských životů. Čili určité zkušenosti už za ten týden bez zesporu jsou. Pokud se tam ukázaly problémy, ukázaly se tam problémy s komunikací na různých frekvencích, další musí se prostě odstraňovat a musí se odstranit do budoucna, musí se odstraňovat teď průběžně. To zas nevidím jako jiný než technický problém. Ale je nutný potom, si myslím, z toho, co nastalo v této situaci, kterou nikdo neočekával, vyvodit důsledky do budoucna. Prostě říct, tohle bylo špatně a musíme se na to lépe připravit do budoucna, kdyby něco se takového opakovalo. Ale v této chvíli to skutečně není až tolik důležité. V této chvíli je skutečně důležitější bojovat o záchranu těch lidských životů jako takových, minimalizaci škod, minimalizaci lidského utrpení jako takového. To znamená, ano, pamatujme si, co bylo v této kauze špatně. Pamatujme si to. Máte pocit, že to nejhorší je za těmi lidmi, za námi, nebo že vlastně to nejhorší, to znamená, až taky ta pozornost nebude tak vypjatá, jako je teď, stane se to, jak si už to jejich neštěstí nějakým způsobem prostě dlouhodobější záležitostí, nebude už tak zajímavé, že to všechno je teprve čeká? Já si právě domnívám, že budoucí měsíce, budoucí roky ukážou, co vlastně a jak to myslíme s tou obnovou vážně, jakým způsobem jsme schopni těm lidem pomoct. Ano, v této chvíli je bezesporu všechno, všechny prostředky nasazeny k tomu, aby se minimalizovaly škody. To je nediskutovatelné, ale teprve příští měsíce ukážou, jestli jsme schopni se s tímto problémem skutečně relevantně vypořádat. To bude možná důležitější než teď toto vlastní krátké období. Bezesporu ty příští týdny a měsíce budou ukáží asi ještě daleko víc než ty minulé dny. Protože to těžké nás čeká, podle mě. Ano, protože teď ta situace těch obrázků katastrof lidských před vlastními očima, tak ta vyvolává tu vlnu určité solidarity, která je dána tou bezprostředností té chvíle, a to se stalo. Ale ony nastanou takové dny všednější, kdy už nebude na televizních obrazovkách vždy každé dvě hodiny zvláštní zpravodajství, kdy už nebudeme vidět ty vrtulníky, jak zachraňují lidi ze střech. A přesto bude platit, že velký kus republiky je trochu z části v rozvalinách, že tam jsou poškozené silnice, zbourané domy, že tisíce lidí ztratili střechu nad hlavou. A v té chvíli se právě ukáže to, co říkal i pan poslanec, jak jsme schopni si dlouhodobě poradit s těmi následky. Víte, třeba ty ekonomické škody. Zatím vláda ve spolupráci s parlamentem, senátem uvolnila částky, které se rovnají zhruba 12 miliardám korun. Tady je nutné říci, že částky, které znamenají části zadlužení, které znamenají čerpání určitých zvláštních rezerv, se kterými se počítalo spíše na jiné účely. Ale my jsme k tomu kroku přistoupili i proto, že si myslíme, že nějakou tu makroekonomickou politiku a její priority je nutné udržovat, ale že v tuto chvíli jsou věci, které se dostávají přes tato kritéria. A teď je nutné tenhle výhled si dát i do příštího roku. Teď měl být projednáván přes příští týden státní rozpočet poprvé ministry. Byl připraven jakýsi hrubý náčrt. Dneska víme vlastně jediné, že všechno jinak. A nikdo neví přesně jak, protože ty škody dnes není možné odhadnout. Je jasné, že to budou desítky miliard korun. Je jasné, že se budou muset dělit nějak mezi ty osoby sami, mezi obce, mezi pojišťovny a mezi stát. Ale vzhledem k tomu, že tyto škody nemohl nikdo plně pojistit, plně je předvídat, tak je jisté, že stát zasáhnout musí ve prospěch těch občanů, části i částečně podniků. A dnes je skoro neodhadnutelné, jakým způsobem, jakých částek to bude dosahovat, co to bude znamenat pro celkovou ekonomickou stabilitu země. A my tady budeme muset hledat nějaký zvláštní režim, zřejmě i ve spolupráci s parlamentem, nebo určitě i ve spolupráci s parlamentem. Já věřím, že i ve spolupráci a s koordinací s opozicí. Abychom právě i až odezní ty první pocity krize a ta situace se začne minimálně pro ty dvě třetiny státu stávat normálnější, abychom i potom byli ochotni
připustit zvýšení daní, připustit určité zadlužení státu, protože tyhle diskuse nás budou čekat. To, co zatím vláda uvolnila, nebo to, co může uvolnit případně i formou těch dluhopisů, máte pocit, že to je dostatečná částka, nebo že na pokrytí toho, nebo to nelze odhadnout, nebo bude potřebovat ještě více? Já se domnívám, že v této chvíli to skutečně nelze odhadnout. Ty škody se odhadnou v okamžiku, kdy odejde voda. V této chvíli se domnívám, pro tento okamžik jsou ty prostředky dostatečné. Jsou pro tento okamžik dostatečné a pokud se ukáže do budoucna, že dostatečné nejsou, ano, pak to musíme promítnout do státního rozpočtu na příští rok, pak musíme aktivizovat další státní aktiva, možná další emisi dluhopisů, povodňovou daň, nevím. Prostě není možno v této chvíli na tuto záležitost odpovědět, bude to tak a tak. V této chvíli se domnívám, že ty miliardy, které se uvolnily ze státního rozpočtu, by měly pro tento okamžik stačit. No, připomeňme velmi stručně ty částky. Teď tedy z těch posledních rezerv, které měl stát, jednak ve vládní rezervě a jednak v určité rezervě Fondu životního prostředí, bylo uvolněno 320 milionů, což znamenalo, že každému z těch postižených okresů, tedy no, přednostům jako šéfům těch místních štábů, bylo odesláno 13 až 4 milionů korun k využití pro ty nejkrizovější potřeby. To, jak na nějaké dotace fyzickým osobám, tak na odstranění těch největších škod, které znamenají někde, já nevím, v okrese Jeseník odříznutí z hlavní přístupové cesty celého okresu a podobně. Dále bylo uvolněno 900 milionů, které byly z přebytku minulých let, to rozhodl parlament a senát. Čili to už je částka, která znamená na ten postižený okres dalších asi 30 milionů a to jsou peníze, které je možné odesílat také takřka i hned. Takže v tom součtu to je 50 milionů na okres, teď bezprostředně, na každý postižený okres. To je pro ty první chvíle, pro to řešení těch nejvážnějších problémů. Potom tedy bylo rozhodnuto o 5 miliardách převedených z výnosů z malé privatizace, když vláda plánuje uvolnit i hned 3 miliardy a 2 miliardy na tyto účely ponechat v rezervě a o vydání státních dluhopisů ve výši až do 5 miliard korun. Tyhle ty dvě sumy je možné využívat v řádu o něco delším, řekněme týdnů. Nicméně počítáme s tím, že na tu další etapu obnovy infrastruktury, silnic, podpory rychlé obnovy domovního fondu, že budou potřeba ještě v tomto roce. Já osobně bych odhadoval, že pro ty první týdny či 2-3 měsíce tyto prostředky budou dostatečné. Další kroky, ale další úvahu můžeme říct až za pár dní nebo možná týdnů, protože budeme muset přistoupit ke krokům, které budou znamenat výdaje širšího spektra. Už jsem se tady zmínil, třeba výdaje na obnovu rozběhu průmyslu a zemědělství v té oblasti. Přesně, ano. Tam prostě záplavy smetly nejen letošní úrodu, ale poškodili vůbec i tu zemědělskou infrastrukturu. Některé podniky plánují odstavení výroby až na 4 roku v té dané oblasti. Znamená to dosah do těch podniků v nepostižených oblastech, čili už děláme jakési projekty o tom, že by byly třeba nějaké úvěry garantované přes některé specializované instituce, dotace k úvěrům, které by měly směřovat na obnovu těch podniků. To všechno budou částky, které si dnes netroufáme odhadnout a jejich čerpání by pak zřejmě připadlo v úvahu potom příštím roce a zřejmě i projednávání státního rozpočtu bude letos muset být v nějaké velmi nestandardní podobě. Dobře, pánové, děkuji za názory k tomuto tématu, pojďme dál. Předseda vlády Václav Klaus ve své zprávě o činnosti vlády za její dosavadní funkční období připustil, že se letos nahromadily hospodářské problémy, zvýšilo se politické napětí a snížila se důvěra ve vládu. Uvedl to při schůzi poslanecké sněmovny s tím, že nezanedbatelný podíl na této situaci má i jeho kabinet. Poslance však ujistil, že vláda jasnou vizi budoucnosti má. Takže pánové, má vláda vizi, uskutečňuje nějakou vizi, a nebo jedná chaoticky, jak zaznělo i při té diskuzi. Tak, je to trošku na vás. Já samozřejmě jsem přesvědčen, že z toho o tom, že vláda vizi má. Vláda má vizi toho, že chce pokračovat v určitém posilování těch rysů společnosti, které jsou dány tím, že ta společnost je demokratická, že se snaží, aby byly tady hájeny práva jedince, aby
stát zasahoval pouze do těch oblastí, kam zasahovat skutečně má, a jinak nepřebíral nebo nestahoval na sebe práva jednotlivých lidí, aby nepřerozděloval větší měrou, než je nutné, prostředky od občanů, a tím pádem nějak omezoval i jejich svobodu rozhodování. Tohle všech má vizi toho, že patříme do mezi ty v dnešním terminologii západoevropské státy, když myslím, že je to vůči nám trochu nespravedlivé, protože jsme ve středu Evropy a kulturně patříme do dnešní západní Evropy, že chceme být v Severoatlantické alianci jako bezpečnostním svazku demokratických států. Tohle všechno je vize velice silná. Jestli některé věci v ní byly podceněny, nebyly dotaženy do konce, tak je to možná právě to, že nebylo úplně jasně řečeno, které ty role státu přesně jsou. My jsme nikdy netvrdili, že nejsou, že trh vyřeší vše, to prostě není pravda. Ale to, co musí být řečeno silně, je, které že jsou ty oblasti, které stát řeší, aby působil skutečně efektivněji než doposud, a kde naopak chceme ty jasná práva jedinců. Dobře, o tom, co jste mluvil, jsou jakési principy liberální politiky. Máte pocit, že vláda skutečně tuto politiku nějakým způsobem aktivně dělá? Vláda liberální politiku. Jakoliv bych nechtěl, ona je to otázka, ten pojem byl trochu zideologizován, trochu posunut, ale tu liberální politiku ve smyslu víry v odpovědnost jedince za vlastní život a v to, a v jeho vlastní združování se, a to, že toho, že stát je prostě pouze pro určité činnosti, pro určité třeba mimořádné situace, tuto politiku vláda prosazuje, ale je třeba říci, že v posledních letech také mnohdy nedůsledně, a že řadu i těchto principů ne že přehnala, ale právě že nedotáhla do. Dobře, tak dáme slovo opozici. Já se domnívám, že ta zpráva vlády především postrádala vizi ekonomickou. Ona se samozřejmě soustředila na záležitosti zahraničně politické, stejně tak jako na některé věci institucionální toho režimu, který tady nějakým způsobem je. Tady můžu s panem ministrem souhlasit v tom, ano, máme tady demokratické prostředí, patříme do skupiny dneska zemí jednoznačně západoevropské orientace, s tím je možný souhlas. Ale to, co já jsem v té zprávě postrádal, to byla vize ekonomiky. Překonání současného stavu krize ekonomiky, do které se dostala tato země díky této vládě. Protože ta krize má svoje jasné atributy, dá se pojmenovat. Je to krize v otázce institucí, otázce výkonu státní správy, ministerstva spravedlnosti, obchodních soudů, dohledu na kapitálovém trhu. Není tady zcela jasná koncepce vlády, jak dál podporovat mikroekonomickou sféru, protože se ukázalo, že vlastně největším problémem současným není až tak makroekonomická nestabilita, ale že je vlastně ta makroekonomická nestabilita odvozena od mikroekonomické nestability a neřešení problému mikroekonomické povahy. A tady si myslím, že vládě prostě chybí vize. Já se domnívám, že samozřejmě před námi, a dokážu to jako ekonom pochopit, je určité období, kdy musíme provádět restriktivní politiku, kdy prostě musíme utáhnout opasky. S tím je souhlas, ale co nastane po této době, až zastabilizujeme makroekonomické parametry tohoto státu, jakou budeme provádět politiku? Budeme provádět stejnou politiku, jako jsme prováděli doteďka, která se jednoznačně neosvědčila, nebo přejdeme skutečně na intervenční politiku, kde skutečně začneme podporovat mikroekonomickou sféru, která je jasným jaksi promotorem růstu tohoto státu. My přece se nemůžeme stále omezit pouze na finanční spekulace, na příliv zahraničního kapitálu, jakkoliv je důležitý. Já si myslím, že třeba i vize přílivu zahraničního kapitálu je ve zprávě vlády poněkud podceněna. Že jsme tady nevyslali investorům, zahraničním investorům jediný pozitivní signál v tom, aby zvýšili svoji chuť investovat v této zemi. Zákon o komisi o cenných papírech přichází pozdě. Pane ministře, tady se asi my dva v tomhletom shodneme. Ten zákon měl tady být nejméně rok. A další prostě pozitivní signály. Dobře, otázka zdanění dividend a dalších věcí. Dobře, čili to byla kritika teda té velice ekonomické části. Vy jste ekonom, ekonomický ministr. Ano, nechme asi diskusi, jestli vláda má vizi nebo ne, protože povinností ministra říká, že má, i kdyby neměla. Ekonomické. Člena opozice říká, že nemá, i kdyby měla, ale držme se té ekonomiky. Ano. Já nemohu souhlasit s tím, že za problémy ekonomiky může tato vláda. Já myslím, že tak to absolutně, to znít určitě nemůže.
to hodnocení. Je pravda, že některé věci nebyly doceněny a že některé věci nebyly dotaženy. Pokud bych mohl s něčím z toho dlouhého expoze pana poslance souhlasit, tak je to otázka toho, že se ne zcela docenila ta vazba mikroekonomiky na makroekonomiku. Ono není tak úplně pravda, co jste říkal, že ty makroekonomické rysy nebo makroekonomická data, že nejsou tím hlavním problémem. Oni jsou problémem silným. Konec konců i ten útok na korunu z nedávných týdnů byl způsoben právě odhadem toho, že vyhodnocením si těch zahraničních institucí našich makroekonomických základních ukazatelů. A oni prostě odhadovali, že pokud nedojde k posunu v hospodářské politice, včetně třeba těch škrtů, takže koruna zákonitě musí oslabit. A proto začala ta spekulace na korunu, na kterou jsme potom museli reagovat. Čili ta makroekonomická role, tam pozice tam hraje silnou roli. Nicméně je tu vazba na mikroekonomiku, ale nedělejme si jaksi velké naděje, že nějaký posun výrazný může tu situaci ze dne na den vyřešit. Ta mikroekonomická, já vám to nevkládám do úst, já to vím, možná ne, ale občas ten pocit mám, když poslouchám komentáře opozičních politiků, tak prostě je pravdou, že ona, ta mikroekonomická situace, souvisí s tím, v jaké situaci podniky byly, jak byly málo modernizovány, jaký této zemi byl absolutní nedostatek kapitálu. To všechno spolu souvisí. Ale důležité je, aby ty makroekonomické kroky byly s tou podnikovou situací provázány. K tomu já se hlásím. Já bych chtěl říct teď třeba konkrétní příklad toho, že se snažíme tímto směrem uvažovat. Když byl projednáván ve sněmovně návrh novel daňových zákonů, tak se objevil návrh v novele zákona o dani z příjmu právnických osob, aby daně právnických osob byly sníženy nikoli na 35 či 33, jak se diskutovalo, ale až na 29%, ano? S tím, že by se zároveň škrtla možnost podniků 10% z nových investic odečítat základu daně, což je dnes platné zákonodárství. Z makroekonomického hlediska, pokud jde o celkovou bilanci příjmu státního rozpočtu, by to byla nula. By to vycházelo na stejno. Protože ta částka, která se podnikům jakoby odpustí přes ty nové investice, vlastně by odpovídala té snížené daně. Nicméně, my jsme si provedli analýzu na ministerstvu financí toho, co to znamená pro jednotlivé podniky, v té struktuře podniků tato změna. A ona by znamenala to, že nejvíce relativně postiženy, to znamená, že o něco hůře daňově, by skončily podniky, které hodně investují a mají malé zisky. Což je typicky třeba velký průmyslový podnik, který se snaží obnovovat, restrukturalizovat, ale má minimální zisk. K tomu daleko více pomůže ten posun odpisu. Zatímco relativně dobře by na tom byly firmy, které relativně by si ještě polepšily, firmy, které mají malé investice, velké výkony na jednoho zaměstnance, řeknu příklad různé reklamní agentury, poradenské firmy, finanční instituce a tak dále. To znamená, že krok, který by byl makroekonomicky spíše neutrální, tak by v mikroekonomice znamenal určitý posun od výhod od těchto průmyslových obnovujících se podniků směrem k tomuto sektoru služeb. Z tohoto důvodu po této analýze já jsem s tímto návrhem nesouhlasil a ten návrh také sněmovnou nebyl schválen. Čili i tyto kroky já souhlasím, že je nutné dělat. Dobře, dostali jsme se trošku do expertní roviny, abych jenom skutečně už velmi krátce, pan poslanec hovořil o tom celkovém prostředí ekonomickém, které se tady vytváří podle jeho názoru nepříliš jaksi motivující dobré. Co říct na tuto námitku, jenom ve stručnosti a v základním pohledu? Tak institucionální rovina. Já bych ji vztahoval zejména na činnost soudu, to je pravda. A my se snažíme maximálně toto ozdravit, toto oblast, nebo posílit. Ale berme v úvahu jednu věc, jako jistou z té vysvětlení, že poté, jak v minulém režimu byly soudy zneužívány k politické manipulaci, tady v těch minulých letech panoval takový pocit, že stát nemá do činnosti soudu zasahovat, ale vůbec, že skoro, aby někdo něco řekl soudci, že nelze. Soudci jsou jmenováni na doživotí a tak dále. My si ale musíme uvědomit, že tohleto platí proto, že vláda nesmí, anebo stát nesmí soudcům říkat, jak mají konkrétní kauzu řešit.
ale nesmí to znamenat, že nevyřízené případy mohou ležet rok, dva. Tohle jsou věci, které je nutné posunout a tento pokus rozhodně činíme a některé ty další institucionální změny, ty já bych tady nechtěl rozebírat. Já dodám jenom velmi krátce dvě poznámky. Já s panem ministrem můžu v tomto naprosto souhlasit, ale my na tuhle tu problematiku obchodních soudů upozorňujeme nejméně dva roky. A další věc, ano, zaplať pámbu, že tady pan ministr jako za vládu řekl, ano, budeme ingerovat do daňového základu víc než do daňové taxy. To znamená, nepůjdeme cestou snižování, překotného snižování daňové taxi, ale půjdeme se podívat na odpisovou politiku, protože odpisová politika je to, co našim podnikům, naší mikroekonomické sféře pomůže v této chvíli daleko víc. Ano, to je ten sklon k investicím, podpořit sklon k investicím. Nemůžu říct jinak zaplať pánu. Dobře, pane, od vězně jsme se dostali úplně ke konkrétním daňovým zákonům, o nich doufám ještě bude řeč. Nicméně děkuji za názory k této věci, pojďme dál. Česká republika, Polsko a Maďarsko jsou jediné tři země, se kterými Severoatlantická aliance zahájí rozhovory o vstupu. Nejvyšší představitelé 16 členských států NATO o tom rozhodli na summitu v Madridu. Zmíněné tři země by se měly stát členy aliance v roce 1999, kdy uplyne 50 let od jejího založení. Takže pojďme skočit rovnou k jádru problému. Pokud je o vstup do NATO, tak jsou hlavní problémy, se točí okolo referenda, zda má být, či nemá být, nějaká přesvědčující, vysvětlující kampaň na podporu toho vstupu a potom možná termín vstupu. Pojďme k tomu referendu. Znamená váš postoj, vaší strany, to, že v případě, že se vám nepodaří prosadit referendum, budete hlasovat proti ratifikaci vstupu do NATO, což je podmínka mu ten každý stát. Já se domnívám, že sociální demokracie vždycky zdůrazňovala, že jim jde v prvé řadě o vstup do NATO. Samozřejmě chceme a požadujeme ve svých programových dokumentech, aby se k tomu mohli občané vyslovit formou referenda. Ale nikdy od nás nezaznělo, že by výsledek tohoto referenda měl být pro sociální demokracii, respektive nekonání tohoto referenda, signálem pro sociální demokracii k odmítnutí vstupu do NATO. Čili to není podmínka. Znamená to, že budete hlasovat, i kdyby se to referendum neuskutečnilo, budete hlasovat pro to. My uděláme maximum pro to, aby referendum bylo, nicméně pakliže z nějakých důvodů institucionálních se referendum konat nebude, nebudeme ho schopni prosadit, protože to je ústavní zákon, pak se domnívám, že sociální demokracie bude hlasovat pro ratifikaci a pro co nejskorejší vstup do NATO. Krátký koment, pane ministře, jestli můžu poprosit. Všechny parlamentní strany s výjimkou komunistů a republikánů měly vstup do NATO ve svých programech. A to znamená, že výrazná většina parlamentu dostala mandát k tomu, aby se do NATO vstupovalo. Zároveň postoj o tom, že si necháme, že chceme referendum, ale ať dopadne jakkoliv, tak budeme hlasovat pro, mi přijde zvláštní. A já bych se velice klonil k tomu, aby tady vláda i parlament jednali operativně, abychom do dubna 99 dokázali přidružení k NATO schválit, protože to je skutečně průlomová událost pro naši zemi. Já můžu souhlasit s tím, že to je průlomová záležitost, že je potřeba co nejrychleji tuto záležitost schválit, to je pravda, ale já na druhé straně nevidím nic špatného na tom, aby jsme se zeptali i občanů, co na to občan. Oni v tom důsledku ponesou náklady této operace. Pozitivní operace. Dobře, ale nesete tedy riziko toho, že většina občanů řekne, že ne a vy budete stejně hlasovat, že ano. Tomuhle postoji já trochu nerozumím, se přiznám. Já se domnívám, že budeme schopni v té kampani přesvědčit. Dobře, co kdyby nastala? Vyloučit to nemůžete. Co kdyby tato situace nastala? Já se domnívám, že tato situace nenastane. Co kdyby nastala, pane poslanče? Pokud by takováto situace nastala, já věřím, že sociální demokracie bude hlasovat pro vstup do NATO. Přestože referendum dopadne opačně. Má se konat nějaká kampaň přesvědčující? Zcela určitě. Musí se konat přesvědčující, ale zejména vysvětlující kampaň. Spousta lidí v tomto státě nechápe, co je to NATO. Ona prostě nemá dostatek informací. Oni si pletou NATO s nějakou obdobou Varšavské smlouvy. To prostě není pravda. NATO je daleko širší záležitost politická, vojenská, ta nemá s bývalou Varšavskou smlouvou a s takzvanou omezenou státní suverenitou vůbec nic společného. Myslím si, že vysvětlovací kampaň je na místě a je škoda, že vláda v tomto neudělala víc kroků. Pane ministře? Já nevím nic
z jakých kroků? Ono tady možná také byla škoda, že v rovině politických stran se sporovna to vedl spíš v rovině referendum ano, referendum ne, místo abychom vysvětlovali. Dobře, ale pan poslanec myslí, že nikdo nebo většina lidí neví, co to na to je, nebo má je tom zkreslené představy, že je nějaká vysvětlující kampaň nutná? Představy určitě, to je, ale ano, to já nezpochybňuji a vysvětlující kampaň jistě bude dál probíhat. Já bych řekl, že tady jsou určité historické nebo historicky vzniklé předpojatosti, týkající se dvou věcí. Za prvé členství v instituci kolektivní bezpečnosti. Tady je vzpomínka na Varšavskou smlouvu, pocit, že to znamená být podřízen dříve Moskvě, teď někomu jinému, Bruselu, Washingtonu. To samozřejmě není pravda. Na to je organizace zcela rovnocenných partnerů, kteří se zavazují se hájit jeden druhého v případě nebezpečí, a to je pro nás, kteří žijeme v této oblasti, nesmírně cenou věcí. Druhá historická, zvláštní historicky vzniklý pocit je spasitelnosti takzvané nezávislosti. I ten toho rakouského modelu či švýcarského modelu. Je nutné říci, že i Švýcarsko mohlo s tímto modelem přežívat pouze díky zcela zvláštním podmínkám a různým finančním a dalším záležitostem, které se k němu vázaly. Pro stát jako Česká republika je to nemožné. Dobře, v tom se shodnete. Souhlasím. Dobře, pánové, děkuji, pojďme dál. Poslanecká sněmovna schválila snížení daní z příjmů právnických osob z 39 na 35%. Poslanci nevyhověli doporučení rozpočtového výboru, který se shodl na snížení této daně až na 33%. Poslaneckou sněmovnou zároveň neprošel návrh na zvýšení spotřební daně u cigaret, benzinu a alkoholu kvůli sporu o takzvanou zelenou naftu. Takže pojďme rovnou k tomu problému. Na jednu stranu jsme mírně snížili daně, na druhou stranu se nepodařilo prosadit ten zákon o spotřební dani. Jak které daně, abychom byli upřímní tedy, ano. Daň přidané hodnoty některých položek se bude zvyšovat. Ano. Dobře. Ten zákon neprošel kvůli tomu sporu o zelenou naftu, což je určité zvýhodnění nafty pro zemědělce. Co to je, proč je to tak důležité? Proč to, jaké jsou hlasy proti tomu? Já bych shrnul hlasy pro, pan ministr zřejmě shrne hlasy proti. Já považuji zelenou naftu jako jeden ze systémů podpory zemědělské a lesnické prvovýroby. Státy kolem nás ve většině případů takzvanou zelenou naftu pro zemědělství mají a uznávají. Prostě vyrovnávají svým způsobem určité podnikatelské znevýhodnění těchto subjektů právě touto formou nepřímé nebo přímé dotace, tak, že prostě jim umožňují nakupovat naftu, kterou spotřebovávají na poli za cenu levnější, cenu v tomto případě, jak jsme navrhovali, osvobozenou od jedné poloviny, od půlky tedy spotřební daně, od 4170 korun by to slevnění dělalo na tunu. Pakliže naše zemědělství má obstát v konkurenci s Evropskou unií, s našimi sousedy, pak musí mít zajištěny dvě věci. Stejnou míru subvencování, a pokud tomu tak není, tak alespoň jistou míru ochrany trhu. Toto byl pokus zlepšit míru subvencování v tohoto zemědělství v tomto státě, protože ochrana agrárního trhu tady nefunguje. Záporné saldo agrárního obchodu za 5 měsíců je 12 miliard korun. Dobře, takže to byly hlasy na obhajobu, co proti? Já, tak ty argumenty, které teď zazněly, jsou ale spíš podpoře zemědělství jako takového. Já si samozřejmě uvědomuji, že a myslím, že toto nikdo nespochybňuje, že zemědělství je v ekonomice oblastí, která je svým způsobem zvláštní. Plní řadu mimoprodukčních funkcí, přestože tvoří jenom 3% hrubého domácího produktu, tak vlastně jeho dopad je na 3/4 krajiny. Ale také je nutné připomenout, že tady dotace zemědělství z řady různých titulů existují, že se pohybují, letos je to přes 8 miliard korun asi, nebo kdybychom připočetli ještě některé dotace vůbec pro obnovu vesnice, tak se to pohybuje něco těsně na 10 miliard korun. Dobře, co proti té naftě zelené? Čili to je argument spíš s tím, když už to padla obecně situace zemědělství. Pokud jde o zelenou naftu, tak ta myšlenka spočívá v tom, zelené nafty, že ten, kdo používá naftu, protože na naftu je poměrně vysoká spotřební daň, jako na benzín, řekněme 8 korun na 1 litr. V zemědělství se spotřebují 100 000 tun nafty za rok. Čili ta úvaha
toho plánu, jak byl navržen panem poslancem a jak byl pak podpořený poslanci KDU, spočívá v tom, že ten, kdo by prokázal, že to použil na zemědělské účely, tak by tuto daň dostal z poloviny zpět. Já jednak musím upozornit na to, že ten dopad rozpočtový je v řádu miliard korun. 1,9 miliardy korun. Zdá se, že i více, protože by se to promítlo do počtu daně z přidané hodnoty, ale i kdyby to byly zhruba ty 2 miliardy korun, tak je to poměrně významná částka. Druhou věcí je toho, co my si obáváme, je byrokratická složitost a možná zneužitelnost tohoto mechanismu. Podívejte se, ta spotřeba nafty na jednotlivé zemědělské produkty se liší. Ona je, já nevím, na ovec je asi pod 100 litrů na hektaru, brambory 230 zhruba, kolísá to podle jednotlivých produktů. To znamená, že by musela být vydána určitá speciální vyhláška, která by říkala, že ten, kdo má oseto tím a tím, tak si může odečíst stolika a tolika litrů nafty. Ano, normativem, tak se to myslel, ano, normativem na hektar. To znamená, že jednak velkou složitost administrativní, značnou. Každý zemědělec by musel vykazovat přesně osevy, on to dělá, ale muselo by se to promítat ještě do operací s finančními úřady. A druhou věcí je to, že je tady zbytečná možnost to používat jinak. Kdo by prostě si to pole obdělal nějakými traktory, které mají menší spotřebu, či kdybych to teď trochu přehnal koňmi, prostě nějakým jiným způsobem, tak on by měl možnost si odpustit tu naftu, ty peníze, ale on by ji de facto nespotřeboval. To znamená, že co by dělal s těmi poukázkami na naftu? Prodával je po vesnici, nebo jakým způsobem by s nimi nakládal? Zdá se nám tenhle způsob velmi složitý. Pokud pan poslanec má pocit a poslanci KDU, že je nutné nějakým způsobem mít zvláštní dotační tituly na zemědělství obecně, nejenom ty, co již jsou, nech to jsou dotační tituly. Nech každý podle osevy má právo na nějakou dotaci. Ale ať to není děláno složitým systémem přes daňový zákon, který složitě se musí na finančním úřadu vykazovat, kolik je oseto. A když náhodou nevyčerpám tolik nafty, tak mám volné poukázky, se kterými se začne dobře, čili, pane poslanče, jenom skutečně stručně, kdybyste na to odpověděl. Já velmi stručně. Já znám předpisy, jakým způsobem se přiděluje zelená nafta, respektive vratka daně v Rakousku, Německu, ve vedlejším Slovensku a nemůžu s panem ministrem souhlasit. Ten systém není příliš byrokraticky náročný. Dají se ty normativy zpracovat jinak, ne na osevní postupy, nemusí se sledovat osevní postupy. Máme tady takzvané výrobní jednotky, BPJčka, tyhle ty záležitosti jsou zavedeny několik let a pane ministře, upřímně řečeno, v zemědělství dneska už těch koní moc není. Dobře, co ta námitka na tu možnost zneužití podvody a tak dále? Víme, co bylo v... Tím normativním omezením na hektar by většina těchto podvodů prostě ztratila oprávnění. Nebyly by. Ne, koně byla samozřejmě jistá nadsázka, ale ten umělé snížení nějaké ceny znamená snížení tlaku na hospodárnost s ním. Prostě snížil by se tlak na to mít menší spotřebu vůbec nafty a dalších věcí. A pokud jde o to Rakousko, ono od toho částečně ustoupilo v 91. roce a Německo při těch rozhovorech na expertní úrovni si velmi stýská nad tím, jak byrokratický ten systém. Dobře, jenom krátce už. Já prostě nemůžu s tímhletím souhlasit. Ale úředníci německého ministerstva financí. Ano, ale tam se to týká dotací do toho systému dotování Evropské unie obecně. Takový systém prostě tady zavádět asi nikdo z nás nechce. Já beru, že pan minister řekl, že když přijdeme se speciálním dotačním titulem na zelenou naftu, takže nám to jako minister financí pochválí. No, posvětí, ale může ta diskuze o tom být. Nicméně já se domnívám, že udělat to vratkou spotřební daně je záležitost poměrně velmi čistá. Při těch omezeních, které jsem měl na mysli, normativní spotřeba na hektar. Dobře, pánové, děkuji, pojďme dál. Poslanecká sněmovna zbavila imunity republikánského poslance Josefa Krejzu. Ten tak může být stíhán za články s protiromskou tématikou zveřejněné v novinách Republika, které řídí. Policie ho chce stíhat za podněcování k národnostní a rasové nesnášenlivosti. Za své výroky v tisku, které mají podle některých názorů rasistický podtext, sklidil v poslední době kritiku i senátor ODS a starosta Prahy 4 Zdeněk Klausner. Takže pánové, myslíte si, že by za šíření rasismu, případně trestní vystavení trestního stíhání, to znamená zbavení imunity, měl být, z toho mě by měl být podezříván a ty další kroky by měl projít i pan senátor Klausner?
Já, jak jsem s tou kauzou seznámen, se domnívám, že ano. Já si myslím, že výroky pana Krejzy, jakkoliv jsou četné, jsou odpovídající intenci k výrokům pana Klausnera. To je na politické zodpovědnosti ODS, co s tímto člověkem dneska udělá. Já mezi těmito dvěma výroky vidím rovnítko. Prostě pan Krejza byl vydán trestnímu stíhání, já jsem hlasoval pro s naprosto čistým svědomím, protože to je skutečně záležitost rasové xenofobie, neskutečného řádu, a myslím si, že páně Klausnera výrok je to samé. Já myslím, že to samé není. Určitě nebyl z kategorie šťastných ten výrok. Já jsem sledoval nějak, ne do hloubky, ale alespoň to, co probíhalo sdělovacími prostředky, to, co pan senátor Klausner řekl, bylo to řečeno velmi nešťastně. Není jasné, jestli se to, nevyplývá z toho jednoznačně, jestli to vztahuje na etniku, mimochodem ten výrok, ale každopádně to mohlo ten pocit vzbuzovat a pan senátor by měl velmi zvažovat vyslovování takových výroků a určitě svoji politickou zodpovědnost vážit. Podle vás to není rasistický, to nebyl rasistický výrok, to, co říkal? Nebo to, co napsal? No, to, co napsal, kdybychom to brali slovo po slově, tak by to bylo oprávní spor, ale z toho kontextu celkově bych řekl, že ano, že byl. Že byl. Ale nicméně není to na to, aby byl zbaven imunity, případně vystaven trestnímu stíhání. To si netroufám posoudit, politickou zodpovědnost nějakou by z toho vyvodit měl. Druhou věcí je otázka pana poslance Krejzy. Já si myslím, že srovnávání těchto dvou věcí, že prostě možné není. Že u pana senátora Klausnera šlo o výrok v jednom článku, kterým reagoval na velmi složitou situaci v jedné části Prahy, a která složitá skutečně je. A to člověk nemusí být rasistou, aby vnímal jako složitou, protože ono nejde jenom o občany romské národnosti, jde vůbec o některé lidi, kteří mají trošku jiný způsob života, než je v kraji zvykem, abych tak řekl. A je samozřejmé, že ta nervozita i těch občanů kolem, kteří se cítí bezmocní proti tomu, že je velká, to není možné řešit nějakými zvláštními režimy, to není obhajitelné. Pan poslanec Krejza ovšem vede kampaň pravidelnou, zcela jednoznačně protiromskou, kde hovoří o vině dětí za to, že jsou Romy a tak dále. To je jednoznačný rasismus s plnou trestní odpovědností. Já jsem velmi rád, že jsme to nesouhlasíte, se rovnávat to nejde. Chcete k tomu ještě komentovat? Já chci jenom velmi krátce. Já si myslím, že tyto výroky jsou prostě srovnatelné, že člověk v postavení pana Klausnera by měl velmi zvážit svoje další setrvání v politických funkcích. Měl by ho velmi, velmi zvážit. Měl velmi zvážit politickou odpovědnost, potvrzuji, pan poslanec Krejza je ale případ na trestní stíhání. Já jsem rád, že ho sněmovna vydala. Je škodou, že z vašich poslanců se jich přidalo pouze 16. Pan poslanec... Já to vidím jako ostudu sociální demokracie taky, pane ministře. Vidím to taky tak. Bylo nás pouze 16 z 58. Dobře, pan poslanec ještě hovořil o setrvání ve funkcích páně Klausnera. Vidíte to, když hovoříte o politické odpovědnosti, mluvíte o tom? Na zvážení jeho politické zodpovědnosti, ano, vedení ODS, jak si se přiznám, že v té současné situaci se zabývalo jinými věcmi, padlo to na jednom z vedení jako informace. My jsme jaksi nepřijímali nějaké apely, myslím, že to je otázka prostě jeho vlastního politického citu, jeho místních organizací, aby zvážili prostě míru toho, té únosnosti tohoto výroku. Dobře, pánové, děkuji, pojďme dál. Ministr financí Ivan Filip, ale i další vládní politici a experti České národní banky se už v podstatě smířili s tím, že kvůli mimořádným výdajům v souvislosti s katastrofálními povodněmi mohou letos státní finance skončit schodkem. Centrální banka se však podle svého mluvčího Martina Švehly nedomnívá, že případný deficit veřejných rozpočtů bude mít příliš škodlivé účinky. Takže pane, já v celku už to tady zaznělo, nicméně přesto se jenom krátce zeptám, letošní rozpočet bude schodkový, je to tak nebo ne? Je to už v podstatě jasné. Tak v žádném případě to nelze vyloučit, je to velmi pravděpodobné. Pane poslanče? Já se domnívám, že bude schodkový, ale ten schodek by se měl skutečně minimalizovat, měl by být minimální.
Jsou tady prostě události, kvůli kterým je velmi pravděpodobné, že skončí v pasivu, ale měli bychom všemi možnými opatřeními minimalizovat. Dobře, shodli jste se na poklesu hrubého domácího produktu určité zadluženosti státu. Jaký si myslíte, že to bude mít vliv na politickou situaci, až všechny emoce odezní a budeme zase žít v té normální, v naší normální politické české kuchyni, tak co to udělá s voliči, s politickými preferencemi a tak dále. Pane ministře. Já se přiznám, že já tento týden nejsem nějak schopen hodnotit vývoj situace optikou volebních preferencí. Bude to ukazovat, bylo to už několikrát dnes řečeno, že ty příští měsíce prověří to, jestli ta jistá vzájemná střícnost po naší politické scény byla momentálním výkyvem, nebo jestli je to spíš zpráva o tom, že ta naše politická reprezentace je více schopná se domluvit, než jsme si dříve mysleli. Pane poslanče, já se domnívám, že z této situace, která nastala, nelze, aby jedna politická strana vytřískávala politický kapitál na úkor druhé. Ten problém, který tady dneska je, je problém společný. Společný všech těch, kteří to myslí s tímto státem nějak pozitivně, nějak dobře. A myslím si, že musíme dosáhnout v příštích 3 měsících, 4 měsících, 5 měsících v té potřebné době určitou míru politické schody a politické komunikace. A nesmíme to měřit v této chvíli pouze prizmatem volebních preferencí. Byla by to asi v této chvíli prostě chyba. Já bych to měl říct úplně upřímně, vláda musí podlehnout pokušení některé jiné problémy svádět na tuto situaci a opozice by měla podlehnout pokušení té ještě zhoršené situace využívat k větším tlakům na vládu. Vydrží to, pánové? Tato dobrá předsevzetí? Já jsem přesvědčen, že v sociální demokracii je dostatek rozumných politiků, kteří toto budou mít na paměti. Věřím, že to platí pro koaliční strany. Dobře, to je docela optimistický závěr. Pánové, já vám děkuji, že jste přišli, děkuji za názory zde pronešené. S diváky se loučím, hezké nedělní odpoledne a za týden v poledne opět nashledanou. Nashledanou. Thank you.